Takže 3, 2, 1 může. Dobrý den, pane Veselý. Já tady mám Vojtěcha Veselého, který si připravuje na Nordic Cross v Božím daru 13.3. Pane Veselý, jak to vidíte? No, tak jako příprava je tvrdá. Určitě chci uspět a obět to všechno jako. Slyšeli jsme, že máte velice tvrdé tréninky. My bychom chtěli nahlédnout do vašeho zákulisí. Je to možné? Samo sebou, já vás provedu. No, takže to může. Budeme velice rádi. Pojďte sám. Jdeme za Vojtěchem. Je to vlastně jako tréninkový centrum. No, vidíte sami. Trénu starty hlavně a tak. Jo, realizační tým samozřejmě. Michal Volá. Dobrý den. Tady přes statistiky, jo. Mám tam chybný start. Dobrý den, pane Novák. Dobrý den. Chybný starty a tak, jako. Tady to je můj kondiční trenér, Líba Dudek. Čau. Dobrý den, pane Libore. Expert to přes sportovní trénink. A tady to je vlastně jako můj osobní manažer. Dobrý den, dobrý den. No, Lukáš Paměcký. A tady si dáme, jo, lehto takový kruháček, plán startu vám ukážu. Ukažte nám to, pane Vojtěch. Takže jeden, jo. A zadní kliky, tricáčky. Já už to píšu. Jsou potřeba, jo. Jsou potřeba, prostě tricáčky. Přidáme nohy, jo. Přidáme si nohy prostě. A jdete, jo. Fofer, jo. Fofer. Přeběhnu si, rozumíš, na bříško, jo. A teď si bříško jedu, jo. A na šiku, ale samozřejmě do zatáček, jo. Tak. Jo, lehce si dáme ještě tykly. Angličáčky. Jo, tykly. Tady dynamika si nohou. Jo, fofer, jo. A přejdeme na ty starty. Takže si můžu pokusit startéra. Five seconds. Attention. Jo, ale vy to potřebuji opakovat, ty starty. Potřebuji opakovat. Vojtěchu, 5 seconds. Attention. Ještě jednou, je to pomalý. Vojtěchu, ready, jo? 5 seconds. Attention. Hele, ještě jednou to pojď. Jo? Ještě, pojď. 5 seconds. Attention. Teď to bylo. To bylo. Pojď, ještě než mi zadní kliky a končíme. Ještě posláme do kličky a nakonec, jo. To je na tu chuť. Samozřejmě. Jo. A večer, po každém závodě, kulturní program, jo. Rozumíte? Díky.